Rugby zdar. V tomto videonávodu se zaměříme na dvě věci. Jak nominovat trenéra do zápisu utkání a jak jako trenér do toho zápisu vstoupit a identifikovat ho. Nyní se nacházím v prostředí klubového správce. Jako první se musím otevřít zápis z utkání, do kterého chci trenéra nominovat. To provedu kliknutím na soutěže a zápasy. Následně si najdu příslušný zápas. V našem případě budeme používat Praga Zlín. Kliknu na fialové tlačítko, čím se mi otevře zápis. V zápise jako klubový správce nesmím zapomenout vyplnit přípravu. My se však v tomto videu přípravě věnovat nebudeme. Pro více informací navštivte videonávod číslo 5. Co nás dneska bude zajímat je, jak nominovat hlavního trenéra, to znamená, jak mu umožnit přístup, aby sám mohl sestavu vyplnit. K tomu potřebuji udělat dva kroky. Určit toho hlavního trenéra a za druhé určit kapitána. Bez toho mě informační systém nepustí. Takže tady v kolonce hlavní trenér si najdu trenéra, kterého chci nominovat. V našem případě to bude Pavel Mišák. A potom chci nominovat kapitána. Tady však nikoho nevidím. Já musím tam nejdřív nějakého hráče přidat. Je úplně jedno, koho tam přidám. Já tady přidám Petra Číška. Nyní můžu Petra Číška zvolit jako kapitána a informační systém až po tomto kroku mi umožní moje volby uložit. Takže já kliknu na uložit a od této chvíle by už trenér skrze svůj členský profil měl mít přístup do zápisu utkání. Jako trenér se musím přihlásit do systému skrze stránku přihlášení pro člen trenér rozhodčí. Tam se můžu dostat buď z administrátorské přihlašovací stránky pomocí tohoto odkazu níže, anebo zadáním této internetové adresy přímo do prohlížeče. Zde se můžu přihlásit buď prostřednictvím přihlašovacích údajů, jména, hesla, pokud si nepamatuju, můžu využít přihlašovací odkaz, stačí zde vyplnit e-mailovou adresu. Tak já se přihlásím pomocí údajů. A zde jako trenér bych měl mít záložku trenér. Když na ní kliknu, můžu si jet dolů a zde uvidím zápasy, kde jsem nominován. Zde vidím i zápas mezi Pragou a Zlínem. Já se tam budu chtít dostat, nastavit sestavu. Kliknu proto na fialové tlačítko zápisu a zde již mám přístup do toho zápisu a můžu tady libovolně přidávat hráče, můžu hráče odebírat, měnit kapitána a také nastavení vedoucího týmu. Jakmile jsem se vším spokojen, kliknu na uložit. Kromě vyplnění sestavy utkání je trenérovým úkolem také zápis podepsat. To provede vyplněním příslušného políčka pomocí čtyřmístného unikátního PIN kódu. Trenér najde svůj PIN kód ve svém členském profilu. Tady důležité upozornění. Klubový administrátor, který si například rozklikne daného trenéra a jeho profil, tam PIN kód nenajde. Jediným způsobem opravdu k získání PIN kódu je ten, že daný trenér vstoupí skrze členské přihlášení do svého profilu.